Kde jsme, Karlo, co tady dneska děláme? Ty vole, já vůbec nevím, kde jsem a už vůbec nevím, co tady dělám. Ale to je dort, vole, pro Terminátora. Pecka, vole. Tak ho, dojistíš dlouhá cesta, ale tak aspoň zatím takový. Ne, poslední dva zápasy, vole, porazím Matilda a jsem tam. Ne, ale jsem se bála podat na Instagram. Jako, vole, já ti dám rockball kop, vole, já jsem městský kop, vole, kurva. Vedle těch vyznamenání od policajtu si musím dát káčka, že jo? Jo, já ti tady nesu takovej dárek. Já jsem si říkal, že by tě to mohlo bavit. Tohle je kravěcův cestovní pás. Ty jo, to si děláš. Trošku prošel bitevní vřavou. Ale je to ten Origo, s kterým jsme tam natáčeli a dokonce, když jsme točili honičku Ferrari s Hamrem, tak mě chytli policajti a to bylo jediné, co jsem měl u sebe. Vlas Palmas. Ty vole, tak to je hodně velká paráda. Já jsem ho nikdy na život neviděl, on tě je jako hodně podobný. Ne. Tohle ten je můj. Tohle je z filmu opravdu, ne. Ty vole, tak to je hodně velká paráda. Já každopádně, než půjdeš, tak je to budu poškrát. Určitě. Tady projedeme kolem. Každý správný káčko musí doma mít krokodýla, on je sice zatím maličký, ale on vyroste. Ono to je ještě štěňátko. Tak tady mám svoji schazovací místnost, sauna, výřivka. Protože ty výřivky mám rád a on tak jako rád potřebuje, protože tady se čurá. Tak těch výřivek po baráku, prostě v každé místnosti, kam přijde, tam bude výřivka. Přijde do další koupelny, tady máme výřivku se slečnou, u každé výřivky mám vlastně jednu slečnu samozřejmě do Nolandu. Pohodě, nemusíš nikam. Tady je můj největší relax, tady si na poslední výřivku, když schazuju, nebo jsem po tréninku, čumím na televizi, čumím na soupeře, čumím. Ty vole, už jsem se rozsekal. Dobrý. OK, čumím na fighty a tak dále. Zase výřivka, abych to z té výřivky neměl daleko do postele. Postel dostatečně velká pro několik lidí samozřejmě. Všechno vidím. Tady bude ten Terminátor trénovat, když budu doma. Jak říkám, barák ještě v rekonstrukci posilovna není hotová, protože já si říkám, že to nejlepší nakonec. To bude nejlepší část místnosti. Tady budou všechny stroje, kondiční, silový, pytel, takové základní věci, které potřebuju. A dva největší šampioni už tady jsou. Tyson, Mohamed Ali, jsou tady připravení. Hej. Dárek od Feferonky, první výbava do posilovny, jednoručky, od nejmenší zátěže do největší. OK, tak já bych to oficiálně zahájil, už jsme tady skoro všichni, já to normálně moc nenamluvím a dneska, když se dívám kolem sebe, tak se normálně musím smát, nebo usmívám se, protože si vždycky říkám, že mám přátel, že bych je na rukou spočítal, dneska to tak není. Dneska je vás tady strašně moc a všem vám děkuju, že jste dorazili a všichni, co tady jste, tak jste buď opravdoví přátelé, nebo členové rodiny, protože si nemyslíte, že bych sem pozval někoho jenom tak, aby se neřeklo, takže opravdu, pokud tady jste, tak si vás strašně vážím, že tady jste. I když vím, že tady jsou někteří z vás melou na spolu, že dorazí na každou akci, kde je žrádlo zadarmo, ale ty se nesměj. Ale stejně opravdu děkuju, že jste dorazili. Mám neskutečně moc přátel. Speciálně bych chtěl, vlastně dneska těch příležitostí je víc. Toto, že já mám narození, to je ta poslední věc. Moje krásná, sice už starší přítelkyně, ale krásná, měla třicetiny, takže já mám dneska taky třicetiny, my slavíme spolu. Jo. V Blesku jsem se dočet, že čekáme malýho Terminátora, takže taky samozřejmě důvod k oslavě a to, že konečně po těch letech máme takovou koloračku trochu baráku, že se můžeme nastěhovat. Za to vděčím hlavně kamarádům, jako je souseda tady Lukáš, protože by to tady bylo furt jako v jeskyni. A hlavně skvělýmu kamarádovi Danu Pernerovi, protože bez toho my jsme tady nikdy nebydleli, že ve mně svěřil tu důvěru a zaměstnal mě v jeho firmě jako ředitele, manažera, marketingu, země koule a úplně všeho. A nakonec tady díky Danečkovi všichni jsme, takže hlavně na přátele. Moc děkuju, že jste dorazili. Na přátelství, děkuju.
až tam těch žraloků bude víc, víc, tak to bude lepší tak to bude lepší podívaná. Karlo, všechno. Nejlepší k narození nám ti přejem, jo? Hlavně jak jsi šťastný. Šťastný, zdravý. A to je uzavřený zaskudom, že? Tak. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, milý Karlosi. Hodně štěstí, zdraví. Určitě bych mu popřál všechno nejlepší. A hlavně to UFC, aby mu vyšlo. Ďakujeme Karlosovi za pozvanie. Docestovali sme z Bratislavy. Milo nás prekvapil, že nás pozval. Prajeme mu veľa zdravia, šťastia, radosti, spokojnosti, veľa lásky a predovšetkým tie výhry 27. júla na Štvanici a 9. novembra v aréne. Držíme mu palce. Takže Kájo, přeju ti všechno nejlepší, ať se ti daří stejně, jako se ti daří doposud a tak, jako motivuješ momentálně teď lidi, tak doufám, že budeš motivovat až do konce svého života, protože tímhle jsi výjimečný a tímhle jsi nejlepší, takže přeju ti hodně ještě úspěchu. Čau Karlosi, tak já ti přeju hodně štěstí, zdraví, ať bojuješ stejně tak dlouho, tak aspoň tak do 44 jako já. Jo, vždycky si říkám, že jsem starší o 10 let než ty, jo, tak doufám, že to vydržíš a vidíme se tady, až ti bude 44 v tom baráku, až nebudeš sedět jako král. Takže Karlo, přeju ti všechno nejlepší na narozeninám, hlavně toho zdraví a trochu bys měl asi trošku zvolnit v některých věcech, protože se dřeš a pereš to až na krev a ono si to někdy může říct vybrat svoji dáň, tak to jsem ti chtěl říct, aby si s tím pracováním a přepínáním se a hnaní to do extrému trošku zvolnil. Mně 40, vím, o čem mluvím, tělo si to taky řekne. Už někdy dost. Tak hlavně, ale ať ti všechno vychází, tak jak si přeješ, všechno prostě, co by mělo, tak ať ti vyjde a hlavně ať je zdravý. Protože když je zdravý, tak je všechno, ostatní přijde samo. Tak čau. Tak Karlosi, jako náš viceprezident MMA, to seš ty, Karlosi, teda náš viceprezident, tak ti přeju všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví. Mraky fajtů a ať ten malej nebo ta malá jsou šťastný a zdraví a užívat si to s váma jako s jeho rodičema, tak ahoj. Ahoj Karlosi, samozřejmě ti přeju všechno nejlepší, abys byl dál takový, jaký seš, protože to si myslím, že je super. A ty úspěchy přijdou a doufám, že ti budu vždycky moc pomoct nějakou tomu píčenu pro to, abys byl tam, kde seš. Měj se, čau. Tak Carlos, přeju ti všechno nejlepší těm 20. Doufám, že se brzy uvidíme v UFC, nebo respektive tebe tam uvidíme, já už se tam nedostanu. A hodně šťastného je dopředu, hlavně ti zápasnické. No, největší štěstí už máš tady doma, za polinku se ti narodí další. Tak good luck. My ti přejeme, aby se ti povedl ten zápas nejbližší. Hlavně ten zápas na podzim. Příští rok jedeme do světa. Přejeme. Všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, aby byli spokojený s Lelou a hlavně, aby se dařilo. Karlo, ahoj, ještě jednou díky moc za pozvání a celá Olomouc si drží pěstí a mají ta Olomouc s tebou. Víš, že jdou první, os. Tak Karlosovi přejeme určitě hlavně zdraví, protože to je potřeba k tomu, aby vyhrával. No a teďka důležitý zápas přijde a to bude Attila. Takže Lvi žerou první, Attila k zemi a jedeme dál u UFC a nazdár. Kámo, já ti přeju všechno nejlepší, to je super akce a hlavně musíš porazit tu Attilu, jinak já nebudu spát. Takže si dáme pusu a teď to řekne. Ahoj Kájo, nebo Carlos, nebo jak mu říkáme? Jo. Je to náš miláček, já mu říkám miláček. Určitě ti Carlos si přejem, ať se nic nemění, protože nemáš rád změny, to znamená, dobrý lidi máme kolem sebe, formu máme, zápasy máme, organizaci máme, máme všechno. Tak máme ať, sebe hlavně. Ať se nic nemění a o zbytek víš, že vzadu se o tebe postaráme my, o předek se postaráš ty. Jo. Takže ať všechno fachá. Tak, tak.
hodně štěstí, zdraví hlavně, ať ti slouží, ať máš v tom soukromým, hlavně já ti přeju v životě, ať si to trošku uspořádáš, všecko, všechno se ti jako daří, tak jak bys chtěl a... Máme tě rád. Že my máme takovej svůj vztah, intimně, zvláštně kamarádskej, to nikdo neví, jenom my dva, on to taky neví. Takže tak, takže všechno nejlepší k narozeninám a jsme rádi, že jsme tady, tady krásný. Chceme, abys byl jenom veselej a spokojený a smál se a psal nám hezký zprávy, veselý smajlíky, veselý věci. Posílal pěkný. Tohle je ta nejkrásnější cikoška v Čechách, abyste věděli. A má takovýhle bradavky, dneska jsem to viděl. Já myslím, že pěňoura, že řekne. To má lepšího. Ať debil. Okay. Na zdraví. Takže aby som popriala teda tomu mojemu chlapovi teda veľa zdravia, hlavne veľa síly, energie a všetkého, čo on potrebuje a ešte teda veľmi veľa rokov v tom, čo robí, aby bol dobrý a aby bol stále víťaz a aby si tie svoje sny plnil tak, ako si ich plnil teraz. Chtěl jsem popřát Carlosovi, Terminátovi, Vémolovi jeho 34. narozeninám úplně všechno nejlepší. Úspěch, lásku, zdraví, peníze, prostě jenom všechno nej. Vážím si ho, je to můj kamarád a obrovská osobnost a dobrý člověk. Čau. Tak Carlos, všechno nejlepší k tvým 20. Vždycky to ještě bude dlouho lítat. Všechno nejlepší a tebe. Tak Carlosi, co já ti mám popřát, co ode mě by si tak čekal? A co se dá čekat? Zdraví, zdraví, zdraví a zdraví. A ti to ještě funguje, tak dlouho si budeš přát a samozřejmě ten rodinný život, tak už ti to taky vychází a jsi spokojený. Takže hele, kámo, držím pěstí a kolik pěstí, tolik štěstí ve všem, v životě, ve fajtu. Já Carlosovi samozřejmě přeju taky všechno nejlepší k narozeninám a všem bych nám kecá. I s tímhletím hovaďákem bychom chtěli říct, že by Carlos neměl brát tolik peněz, protože na ostatní zápasníky nezbývá, tak aby se podělili s ostatníma. Ale samozřejmě jinak všechno nejlepší. Já chci poděkovat Don Cook za zajištění občerstvení na mé oslavě. Mají tady desítky spokojených hostů. Tady lvi žrali první. Los. Somewhere by a gated star. Baby, they ain't never gonna find me. I'm a renegade. Oh. I could be the one who saved you from this hard place. We could be as one and we'll escape. We could run away, we don't gotta stay. I can feel that it burns inside me. Take away the pain, we can go and say. I can feel that it burns inside me. We could run away, we don't gotta stay. I can feel that it burns inside me. Take away the pain, we can go and say. Ty vole, sousede, hlavně, že zarizujem židla v stoli, vole, a pak tady sedíš na zítce, vole. Ty máš jedným příkladem, vole. Tak já jsem zvyknutá, věř jako, a to mám ruka. Tak co, jak se bavíš dneska, jak se tady vidí? Ale paráda, super lidi, Carlos bombovej, tady Kaja Peferonka nejlepší, ale lvi žerou první. To je vole, říkáš, protože tě tričko, vole, určitě, vole. Jo. Tak co říct na závěr, no, tak poděkování za sledování tohohle videa a jak vidíte, tak nenadarmo se říká, že to nejlepší zbyde nakonec. Já! Carlos! Jo.